Kalich Arena zažila v utkání letošní play-out s Kadaní drama až do samotného konce. Stadion lépe začal, po 5 minutách hry kadančí doplatili na svou disciplínu a stadion měl možnost dvojnásobné přesilovky, kterou zužitkoval Radan Lenz, když pohotově dorazil střelu Ondřeje Martinky od modré čáry. Náskok domácích se rozrostl v úvodu 9. minuty. Šinágl našel přesnou přihrávku před brankou najetého Václava Drábka, kterému stačilo pouze nastavit hůl a usměrnit kotouš do pravého horního růžku. Kadančtí však dlouho neotáleli s odpovědí a o 26 sekund později získal puk v pravém rohu útočného pásma Stanislav Mikšovic. Vyjel před branku a střelou mezi betony překonal brankáře z klíbu. Vedení Litoměřic vydrželo do závěru 22. minuty. Boušek vyslal střelu od modré a Martin Šakal tečoval puk mezi betony brankáře z klíby. To bylo pro následující průběh druhé 20-minutovky ze stran střelců vše. Jejich pokusy neomylně likvidovali oba muži v maskách. V závěrečné třetině padla branka přes všechny šance domácích právě do jejich sítě. Dominik Boháč nevyhodil puk z obraného pásma, ke kotouči se dostal Martin Šakal, který od modré propál brankáře z klíbu. Kadančtí tak vedli 2-3 a stadionu se krátil čas. V závěrečných 2 minutách hry však litoměřiští dokázali dvakrát rozjásat tribuny Kalich Arény. Nejprve zařídil v čase 58-34 vyrovnání Petr Horčička pohotovou dorážkou Haškova na hození. Druhý a také vítězný zásah zaznamenal o minutu a 14 sekund později Jaroslav Hašek, který byl ve správný čas na správném místě a zařídil tak cenné vítězství pro Litoměřice. V posledním zápase navíc souboji dosud neporažených týmů v play-out zdolal stadion Písek na ledě Jihočechů 4-3 po samostatných nájezdech a Litoměřice se tak dostali na vedoucí příčku.